Vážená veřejnosti, jsme Anonymous. Chceme vás požádat o spolupráci, jejíž limity a podobu si můžete stanovit dle svých vlastních možností a postojů. Žádáme blogery, redaktory nejen internetových zpravodajských serverů, četery, spamery, troly a kohokoliv dalšího, aby nám pomohli rozšířit veřejné povědomí o Anonymous na území České republiky. Pište o Anonymous, kritizujte Anonymous, vysmívejte se Anonymous, velepte Anonymous, oslavujte Anonymous, pohrdejte Anonymous. Nebo buďte Anonymous, pokud se na to cítíte. Diskutujte o tomto fenoménu, utvářejte jeho celkový obraz a šiřte signál. Říkejte o Anonymous, co se vám zamane, váš názor je to nejpodstatnější, co vás tvoří, využijte ho pro sebe i pro ostatní tím, že ho budete sdílet. Vyberte si, co se vám líbí, Anonymous jako uzavřený klub pro elitu, jako hektivistická skupina, jako hnutí za svobodu projevu, jako banda smějících se cyniků. Všechno je pravdou, Anonymous je tohle a mnohem víc. Záleží pouze na vás, jak se rozhodnete Anonymous prezentovat, jakým způsobem propůjčíte Anonymous svůj hlas. Vyhledávejte si informace a šiřte je dle svého uvážení. Užívejte alternativní informační zdroje, které racionálně zanalyzujte a rozhodněte se, jestli vám stojí za to je ukázat i dalším lidem. Nebo se jen oddejte vlnám lolzu, vytvořte webkomiks inspirovaný Anonymous, rozjeďte válku memů, bavte se tím, jak se svět bortí. Anonymous nemá morálku, Anonymous má jen vůli. Vůli, kterou vy můžete společně tvořit s kýmkoliv, kdo vaše pojetí Anonymous považuje za shodné se svým. Můžete se zapojit i do aktivit mimo síť. Jděte se projít v masce, opijte se v hospodě a místo o fotbale zapřeďte hovor na anonymní téma, protestujte s ostatními, kdo se rozhodli věnovat se aktivistickému zaměření Anonymous, hrajte po uliční divadlo či hudbu, rozdávejte letáky. Můžete udělat cokoliv, co se vám zlíbí. To je náš precedens. Buďte sami sebou, a tak se staňte námi. Nemyslete si, že to nemá cenu. Stačí si prohlédnout veřejně dostupné informace a zjistíte, že ve světě i u nás odvedli Anonymous výtečnou práci, která nikdy nekončí. Tohle je jen začátek. Každý den je začátek a vy se rozhodujete o tom, jak ho využijete. Buďte tvůrčí, buďte aktivní, buďte odvážní. Anonymous je svoboda znalostí je svoboda rozhodování. Je nás mnoho. Jsme Anonymous.